dnešním díle uvidíte. Ne, puste mě, puste mě, puste mě, puste mě! Co to bylo, kámo? Vidíš to? Tady má holčička. Ale tady! Je to ony! Teď jsem viděl, jak spadnul talíř. A? Podle teploty. A dirty water může být... Vidím jí! Ty jsi... No, tak to je pár... Ty jsi zavřel, ty vole? Pět, máme... Já jsem nezavřel, vole! Já jsem nezavřel, vole! Mě tam nedostaneš, vole, ani bagrem, vole. Jestli to chceš jít zkontrolovat, tak tam běž. Já ji viděl, já ji viděl, kámo! Už jde! Zamka! Rozsvít světlo! Mama, vole! Zdar všichni, zdraví na saný ten s kolagem a kudetem, to už tady dlouho nebylo, ty mohle. Vlastně to tady hodně dlouho nebylo. Tak. Kolage... Kolage... Trapný začátek jako vždycky. Jo, no. Tady doktor Kolage a kuře už jsou jako profi huntři. A já jsem z Hunter z Vsácviku. Takže, chlapci. Co mám dělat? Kolage? Kuře? Máš GoPro, kámo, ty máš GoPro. Já vím, vole. A počkej, jak se to jmenuje? Stůj ty plesnivče. Stůj ty plesnivče, HD-kam. Což je HD-kam. Dobrý. HD-kam, vole. První objektiv. Zjistíte, jaký typ je to ducha, OK. Jeden z nás má být svědkem Ghost Eventu, OK. Máme najít důkaz paranormálu na EMF readeru a máme detekovat duší prezenci s motion senzorem, OK. A udělal investigating. Možná Nancy Smith zhabal, se jmenuje, okay. Nancy Smith, OK. Tak nejmusím najít ten velké místnost, kde ona to tam má zabydlený. A jak to najdem? No, to právě musíš nějak poznat, on má ten EMF, vole. Já mám měřit teploty. No, já mám měřit teploty. No, ty máš hovno, bo. To tady není... Rozsvědčíš světelný. Co to meleš, ty vole? Jo, má jakože... Jo, je tu klikátor. Ty vole, jako vypínač, vole. Ty vole. Jakože vypínač, prostě česky. Ty vole, rozsvědčíš světelný, ty vole. To je to slova, ty vole. On je prumbal, vole, bo já nevím. Rozsvědčíš světelný? Vyhodil pojítky, veď? Jo, asi jo. Ty rožní, ty. Ty vole, nikde ní. Hej, tady je strašný bod, tady je to podezřelá místnost, přátelé. Tady je ta kostička. No, to bys mi pak vidíš otisky. Jako bude tam otisk hnát, ty třeba na dveřích. Tvoje máma uvidí otisky. No, taky ty vole. Když na to posvítíš, vole. Čupo. Musím mít... On někde mě to měří. Tady pípá. Musím mít sebou teda tu baterku, když ji tečkem můžu rozsvítit, když máme na rameni ještě baterku. Jo, musíš. A teď na rameni máme baterku. Ty vole, to pademe, když ji nemáš v ruce, tak to nasvítí. Hele, ale tady pípal, tak asi jenom prošel. I když tady byl aspoň jediný záchvěv, ale nebylo to pět, bylo to jenom... Pět na jen? Vole, slyšeli jste to? Jo, slyšel jsem to. Já už jsem spravil světla. Nancy Smith, are you there? Dej se dál. Hello, Nancy. Ne, musíš jí pokládat otázky. Nancy Smith, ne. Am I your daddy? Musíš jí to jako give us a sign or something. Okay. No, tak... Nancy Smith, give us a sign. Ty piču! Řek hello. Hello, Nancy. Jo? Řek něco? Ty to neslyšíš? Vy to neslyšíte? No právě ne, proto jsem to dal to. Jo, řek hello, no. Asi. Jak asi? To no je jo, důležitý, jo, řek hello. Vidíš to? Jo, tady má holčička. Jo, vidím to a není to dobré. Hello, Nancy boy. Vyfoť tu svini. No, už tam není. No dobrý, no, co mám dělat teď? Tak jsme to zjistili, ne? Já musím ven, protože... Tak můžeme z domu, ne? Tak počkej. Napálím se do knížky, vole. První evidence.
Hele, Spirit Box. To nám s náma mluvila. No, tak tam můžeš dát Spirit Box. A to máme asi všechno, ne? Asi nic jiného nemáme. Jo, buď řek haj nebo daj, teď si nejsem jistý úplně. Jo, namaloval něco do knížky. Ok, můžeme. A co tam namaloval? Nevím, no. No není tam daj. Není tam daj, ale... Ok, tak to je docela dobrý, ne? Já jenom nechci chcípnout, protože většina těch itemů v tom autě jsou moje, vole. A to zmizí? Jo, když sebneš, tak to. Jsou tvoje, tak jo. Takže Ghost Writing, takže co máme? Buď je to Spirit, Demon, Oni... Spirit, Demon nebo Oni? Kdyby to byl Demon, už jsme mrtví. Ok, to je fajn vědět. Evidence. Spirit Box, Fingerprints and Ghost Writing. Takže jestli někdo bude ještě to... nějaký otisky, tak je to Spirit. Tak tam běž, ty jsi jediný, kdo jsem nedal žádný itemy. Počkej, vole. No ty jsi zelenáč, ne, ty vole, tak brácha, musíš jít, ne, ty vole. Brácha ti dá GoPro a my ti budeme celou dobu krejt. Ne, hele, počkej, se... podle mě je to Spirit. Jo, no, určitě je to Spirit, jasně. Jedem. Tak si dejte Spirita, jo, na tam Spirita. Jo, já mám tam Spirit. Jo, je to Spirit, jasně. Máš ho tam taky pít? Jo, jasně. Jo, mám. Už jsme to objevili. Jo, to bude ono, já vypadám jako kouzelník. Tak to byl Oni, vole. No vidíš to. A jak on to ví? Proč nám to rovnou neřek, vole? Jo, no. Detect ghost presence with motion sensor, have a member of your team witness a ghost event, find evidence of the paranormal with EMF. Margaret Harris. Margaret Harris. Dej to tady sem, dej to sem, aby to čumělo tady na tu zeď, jak je ten obrázek. Takhle? Aby to čumělo sem, takhle, jakoby. Myslíš? Jo. Jo. A já jsem dal tu knížku, ne? No, tam je knížku. Margaret? Margaret, ne? Margaret, no. Margaret. Mám něco řek? Myslím, že řek attack, nebo tak něco. Drám. Takže máme Ghost Street. Tak hele, tady, hele. No, otisky. Tak se jí zeptej, co je? Tak máme otisky. To asi neví, ne? Nebo ví? No, můžeš to zkusit. Můžeš to ví, Spirit nebo Wraith. A co ještě teda potřebujem? Ať udělá nějaký znamení. EMF level, nebo Ghost Orb, nebo Writing, nebo Freezing Temperatures. To není. Ne, Freezing není temperature. Co ty čupo? Já jsem to nepřepnul. Hele, tady! Je to Oni. Teď jsem viděl, jak spadnul talíř. Poltergeist. Oni. Tak pol... On tě zamknul? Jo, pomoc! Otoce. To, co chci dělat, vole, je zamklej, vole, tyče. Dobrý, už jsem venku. On mi zavřel dveře, vole. Trošku jsem se bál. Tak poltergeist, ale zatím jsou ty duchové celkem hodný, jako. Počkej, takže poltergeist? Ghost Orb, ale to... Co jsme neviděli, Ghost Orb? Jo, vy jste to určili podle toho. Podle toho... Že hejbal věcma. No. Tak dobrý, jak jsem udělal dobrý job, ne? Na nováčka. Máte všechny toho poltergeista, víš? Jo, mám poltergeista. Jo. Na nováčka dobrý, ne? No, tak jako jo, ano. Hej, já si tu jdu zhasnout, zatím mám pěkně atmosféru. Jo, jasný poltergeist. Ale musím říct, že mě se už postavili chloupky, jak jsme viděli toho prvního, no. Hezky, už jsme to dali. Ale nemáme to žádnou fotku. Discovery type of ghost. Area. Cleans the area near the ghost house, uses much sticks. Máme očistit areu, cool. Capture a photo of dirty water. Capture photo of the ghost. Barbara Wilson. A odpovídám, kde jsi sám. Kámo, no tak to ti něco povím, tak to je úplně jasný. My jsme právě jakože tým. Který se najal John Constantine, ty vole. Protože John už to nestíhá.
John už nesvíl. Takže my jsme prostě levobočci Johna Konstantina. Já jsem se nepodíval, jak se jmenuje, to je moje oblíbená činnost, vyřvávat jeho jméno. Barbara, myslím. Barbara? A je. Do prdele. Co? Ty jsi neviděl? My tam nejsme, vole. My nejsme s tebou? Ne, to ona teď stála v těch dveřích, kde stojíš se ty. Já? To mi nestojí, vole. My jsme dole. Já jsem nahoře? No i tady stála. Celá potrhaná od krve. Kde? Tady ve dveřích, vole, kurva. Tak jo. Jo. Kecáš. Já ji musím vyfotit. Tady rozsvítila? Tak by to mělo být nějaký. Jo, nebylo rozsvítěno v možnosti. Ale tady není otisk. Nikde. On nemusí být otisk. No, tady to i vidíš, brácho. Ty jsi zhasla. To jsem EMF. Ne, vole, ale zhasla mi, pak za mě začala zvonit budíkem, ty vole. No, co začáš? Už ho si nějak vyčetoval, vole. Fakt? Podle teploty. A dirty water může být... Vidím jí! Čí, vole. Mami! Vidíte jí taky, nebo mám halušky? Ne, nevidím jí. No taky ne. A můžu vám ukázat ten foťák? Jak buš srdce. Tak počkejte tady, já jdu dovnitř. Protože tu musím být sám, jo? Jo, to není problém. A co chceš mě to potom? Barbara Williams, are you here? Já tu musím být sám, kámo. 4 stupně jsem koukal, ale kam je to problém. Okay. Barbara Williams, are you here? Mluví. A co říká? Řekla here. Nebo... Kurva. Vidíš jí? Jo, já jsem ji viděl. Já jsem ji vyblejsknul. Já jsem ji viděl přes okno. A už se ukazuje čím dál víc a víc, to není úplně dobrý. Pětka. Byla tady pětka. Pětka? No, tak to máme... To je gin, to je jasný gin. Tak jdem? Já potřebuji ještě ten sink, ještě tu vodu. A to musí pustit sám, jo? To nemůžu jako pustit sám, abys to... Můžeš ji pustit. Ale nevím, jestli bude špinová. Musí být rezervovat, jakoby. Tohle ještě čistá. Tak jo? Tak gin? Máte nám gin? Počkej, kuře, počkej. Ty fotíš mi? Jasně, kotě. Kolage? Kolage? Jasně, brouku. Ty, jsme fešný. A tak to bylo spirit? Ale jo, máš Bčkem, že mluvíš jakoby všude. No, A Bčkem mluvíš jakoby lokálně. Jako B je vysílačka a V je to, jo. No. Cool. Hele, jako můžem to zkusit, protože to bude o stupeň dešivý, když vás furt neuslyším. No tak jo. Hej, čumte, tady jsou ty fotky z poslední akce, to je cool. David Wilson. Wilsone! Co tady smrdíš zase? Jo, to bude ten pokoj, protože brácha tam naměřil plat. Řekl bych, že tohle je jasný sign. Tak sám nechci povídat, vole. Tak ještě vypadněte. David Wilson, are you here? On mluví jenom s jedním, že jo? Já tady zkusím boombox. A zkus zasnout třeba cerku. Jo, tady zase světla. Ne, budu insane. No to bylo rozsvítě sám. David Wilson, are you here? No prdele, puste mě! Co to bylo, kámo? Co to bylo? Učil na mě, vole, nějaký vole, stín a měl v ruce srp, ty vole. A zamknul tě do té místnosti? Ne, tenhle debil mě tam zavřel, vole. Ale, počítám, já mám sanity 0. Ty krávo, no jo. Myslím, že jsi... To na tom nejsi dobře, kámo. Jsi trochu zešílenej. Okay, já jsem se trošku...
trošku připosral, takže jsem tam, takže jsem tam zapomněl dát ten foťák. ale když tak mám teda ty senzory, tady mám jeden toho pohybu a ty toho hlasitosti. In domine patris, i spiritus sancti. Takhle je to dobrý, ty debile? Jo, tak to je fajn. Super. Ještě ten senzor, kam ho mám dát? Já bych někam na stěnu. Tam, no, na tu stěnu, jak se čuměl, no, sem. Tady? Vlastně. A kolege, ty to dej za tu postýlku, jakoby někam ten pohybový asi. Jakoby já nemám pohybový. Nemám pohybový. Já mám pohybový. Jo, ty máš pohybový, no tak tam, jakoby jak kolege, jak tam teďka stál, udvezí vlevo ten pohybový. No, nebo takhle, tam. Tak tam by to mělo snad vidět, nevidím, no. Ale tak to už. Maluje do knížky. Já jdu odsaď, vole. Okay. Spiritu Santi. Dominus Patris. Ne, maluje do knížky. Ghostwriting a je tam i ten orb, to je tam lítalo to svět. Viděl jsi orb? Jo, lítalo to tam. Tam to znamená Jury nebo Shade? Vypadá to jakoby prach, častičky prachu, taky to jako světilko malý tam lítá. Nevidím, zatím. Já jsem ho tam teďka viděl, ale on to má, každý to má jinak, to je to zrovna. Jo, vidím. Cool. Ty krávo, ty já sleduj, tam nechci, ty vole. Mám GoPročko. Já tam taky nechci. 4, EMF 4. EMF 4 máme. Teplota je 4,9. 3, ale freezing není teda. 6, 3. Já bych se zahrál na těch 5, vole. Já se taky myslím, ty jsi zavřel? No, takže to vypadá, že... Ty jsi zavřel, ty vole? 5, máme... Já jsem nezavřel, vole! Vypadni, vole, od těch dveří, ty srát! Já jsem nezavřel! Píčem si jdnete... Seru, vole, seru to tady, vole. Máme pětku. Já si u kosky v magii, vole. Teda chtěl jsem říct úplně v pohodě, co děláte, vole. Běž kurva, těch dveří. No tak trošku jsem vypanikařil. No, jsi byl úplně vyrovnaný, vole. Ty vole. Tak máte tam Shadea, vole, jeden. Jo, mám Shadea. Jo, mám taky Shadea. Ale udělal jsi Spiritus Sancti. To je tvůj přesně, to ten tvůj. Počkej, no, já jsem to půjď říkal. Já myslím, že to musíš použít, ale vole. Welcome back. There's some jobs ready for you. No, dobrý. Akorát si nepoužil ten krucifix, vole. Pravým tlačítkem musíš ho použít, podle mě. Jak? Helen Robinson. Tyve, capture of... Okej, to je můj job. Já mluvím na všechny. To je vtipný, jak jsou tady ty nový auta, tak, že to tady jako prostě nechali jenom. No máme tady asi ducha, vole, tak jenom nám pojďte říct, co je to za typ ducha a my tady pak s ním budeme v pohodě, asi chill. Pane, to tady na chodbě, já bych věděl, jak s ním jednám. Jo, je to poltergeist, jsme tady blbý, ale co máme dělat? Jo, no. Když jsme to koupili. Ale možná to bude nahoře, vole. A nechcete to vymítit? Ne, dobrý, my jsme jenom chtěli zjistit, vole, to je dobrý. Dík. Hele, štěrka, tady je štěrka, kámo. Hele, teď jsem něco chytil. Jo, teďka tam něco mluvil, no. Šeptat. Ne. Co je? Se podívej na tu knížku. Co tam bylo? Daj. Daj. Okej. Tak tam... Mě tam nedostaneš, vole, ani bagrem, vole, jestli se to chceš zkontrolovat, tak tam běž. Já tam maximálně položím s váma tu kameru, ale tím končím, vole. Are you there? A tak, ona řekla a tak, vole. A tak, ona řekla a tak, já to jste kyslý.
Napodobně. Helen Robinson, come to me, come to daddy. Helen Robinson. Helen Robinson. Kam? Já ji viděl, já ji viděl, kámo. Já jsem zvážkou špatný tlačítko myši, promiň. Ty vole, mě zavrazilo až na koulích, ty vole, teďkon. Jako by uběhla z těch dveří. Ty vole, ale každopádně. Taky si hezky zakojčel, vole. Helen Robinson, come to me. Bracho, zasni to světlo. Helen Robinson, come here. Ty taky ven to. Už jde! Zamka! Rozsvít světlo! Já to mám, vole! Nechci být! Dělej! Vidíš jí někde? Dělej! Já ji vidím! Ona utočí, dělej, ale fakt jako! Já vím! Dominus Patris! Esprit Santé! Dělej! Mě to... Aj, dole, kriaga! Pojď tu svini! Pojď tam! Hodný! Já jsem stále... Dělej, počkej! Budem říct ty nasraný dveře! Dělej! Dělej! Já jsem... blízknul, ale myslím, že tam není. Myslím, že jsem jí nechyt. Ty... Ale to byla čistá panika tohle, už tam nejdu, vole. Čupka vystává, dobře. Jíš nechytku? Oh. Ne, nevzal si. Čistá 10. No nic, jenom do p***y, pánové. Jo no. Ne, počkej, vrátíme se pro tu fotku, ještě nebuď pí, ty vole. Capture foto. No tak tam jdem. Ty vole, a mě buší hrozně srdce i teď v reálu, vole. No tak asi fejkově, ne? Ale chce někdo ten foťák? Ne. Já budu hlídat ty dveře, aby se nezabouchly. Ještě trošku dál odvezí, vole. Hele, já budu hlídat ty dveře a teď fotíš, kuře. Já tam nejdu, já tady všechno to vybavení je moje, vole. No právě, on nemůže. Kolega má nejmenší sanitu, no. Takže ty jsi ideální. Já tam nejdu už, vole. No, tak prostě jdem na v případě. Tak to zabouchlo. Ale nemusí být v životě všechno, vole. Mně se líbí. Jak jsme byli profesionální a nepanikařili jsme. Ale oni se nám přemazávají tady ty fotky, ještě jednu fotku a máme tady po tý pěkný.